Na náměstí před Otrokovickou besedou se rozsvítil vánoční strom. Ve střední Průmyslovce se uskuteční noc alchymistů. A radnice nabízí dotace na vybudování parkovacích míst. Dobrý den, vítám vás u aktuálního vysílání televize Otrokovice. Vánoční strom na náměstí před Otrokovickou besedou dává už zdaleka vědět, že začal advent a nezadržitelně se blíží sváteční dny. Při jeho slavnostním rozsvícení se uskutečnila řada kulturních vystoupení i charitativní akce. Otrokovice pomáhají potřebným. Je 4, 3, 2, 1. Uvítání adventního období vždycky začíná tady na našem náměstí a vlastně ta první část, kdy vystoupil pan farář a já, tak byla zakončena samozřejmě potom odpočítáním a rozhodnutím vánočního stromku. Já jsem jenom, jak si zdůraznil, že bych si moc přál, aby občané a hlavně děti prožili tady toto období adventní a potom vánoční v klidu, v tom vzájemném setkávání a v podpoře, a abychom si toho měli užít jak pro své blízké, tak také sami pro sebe. Takže doufám, že ve většině případů se to jaksi vyplní. Chci jenom říct, že začínám mít pocit, že to náměstí je malé, protože každým rokem tady přibývá spousta lidí a dnes skoro tady není hnutí, protože já, když jsem šel tady k tomuto pódiu, tak mi to trvalo asi 15 minut, než jsem se prodral všemi těmi občany, kteří tady přišli. Tak součástí této krásné akce je také to, že nezapomínáme na lidi potřebné, kteří neměli to štěstí a mají zdravotní problémy, a hlavně je to takové alarmující právě u dětí. Takže ve své podstatě v této chvíli pořádáme sbírku právě pro hlavně tedy pro děti, které jsou onkologické anebo mají problémy s krvetvorbou, nemocné, a samozřejmě část jakoby této sbírky budou finanční prostředky pro naději. Já bych jenom chtěl připomenout a poděkovat těm, kteří vlastně 10 let drželi tady tuto akci, ale z nějakých důvodů, které jsou relevantní, ukončili a my jsme navázali. Takže město Otrokovice ve spolupráci s nadějí pořádá tady tuhletu sbírku a byl bych rád, aby se vybralo, dá se říct, co nejvíce peněz, protože tito lidé, kteří jsou postiženi, to opravdu potřebují. A dovolte mi, abych využil ještě této chvíle a popřál všem občanům našeho města klidné a hezké vánoční svátky a aby tou správnou rukou, pardon, nohou vykročili do nového roku. Milí spoluobčané, chtěl bych vám jako farář zdejší farnosti v Otrokovicích popřát pěkné prožití doby adventní, aby to nebyl čas zhánění, stresování, aby to byl čas pokoje a radosti, kdy se chceme všichni připravit na oslavu Vánoc, což je pro křesťany oslava narození Spasitele a pro vás všechny jistě také oslava daru života. K tomu, ať se vám daří pěkně prožít vánoční svátky. Sedí anděl na střeše.
Podzimní čas je ve střední průmyslové škole Otrokovice spojen s řadou akcí pro veřejnost i potenciální studenty. Jedna z těch vyhlášených je Noc alchymistů, při které studenti průmyslovky předvádějí zábavnou formou nejrůznější chemické pokusy. A my pro vás máme pozvánku na tuto akci. Dovolte mi, abych vás všechny pozval na Noc alchymistů, která se koná 6. prosince 2018 u nás ve škole, zhruba od 17 hodin. Všichni jste samozřejmě vítáni, protože tato akce je už tradiční akcí naší školy. Určitě zde bude spousta pokusů, spousta věcí, které stojí za to vidět, včetně otevřeného experimentária. Žáci v učebnách i na chodbách budou připravovat alchymistické pokusy, proto je to Noc alchymistů. Bude tady spousta ohně, spousta výbuchů, ale i spousta zábavy další samozřejmě, takže se na vás na všechny těšíme. A v Otrokovické průmyslovce ještě zůstaneme. Konal se tam totiž mezinárodní projekt s názvem Flipped Learning, což je v podstatě taková škola naopak, ve které dochází k obrácení úloh učitele a žáka v hodině. Celotýdenní akce se zúčastnili i zahraniční partneři školy. V celém tomhle týdnu tady máme zahraniční návštěvu ze 6 zemí dalších, takže je to v podstatě zahraniční projekt, který se zabývá takzvanou převrácenou výukou. Je to jedna z nových forem nebo metod výuky, kdy vlastně žáci by si nejdřív měli tu teorii nastudovat samostatně doma z různých zdrojů, které existují, ať už je to nějaké sdílené úložiště dat, SharePoint, popřípadě cokoliv jiného, a potom samozřejmě ve škole už se věnovat spíše řešení problémů a tu teorii už mít nastudovanou. Takže takzvaná výuka na ruby oproti té běžné, kterou máme. Co se týká zahraničních účastníků, tak máme tady studenty a učitele z Portugalska, z Itálie, z Chorvatska, Maďarska, Lotyšska a v neposlední řadě z Turecka. Celý ten projekt je už několikátým projektem, kterého se účastníme právě z toho důvodu, že u nás ve škole máme experimentárium a začínáme být poměrně známi už nejen v rámci Zlínského kraje a naší republiky, ale také v Evropě, protože opravdu se nám daří lákat sem zahraniční partnery, kteří sem jezdí právě proto, aby se na takovou sdílenou výuku mohli podívat a mohli využívat našich modelů, našich expozic, a právě z hlediska tohoto projektu na téma Flipped Learning, čili převrácená výuka, je naše experimentárium naprosto bezkonkurenční. Obřadní síň na hřbitově v Kvítkovicích dostane novou klimatizaci. Radnice k tomuto kroku přistoupila proto, že v letních dnech byl pobyt v obřadní síni místy až neúnosný. Nyní by měla klimatizace přispět k důstojnému průběhu posledního rozloučení se zesnulými. Proč je tato investice tak důležitá, je v celku na snadě s oteplujícím se klimatem. V teplých, horkých dnech v podstatě ta atmosféra v té pietní síni při obřadě byla skutečně už téměř neúnosná, protože ta obřadní síň je situována směrem na západ a obřady většinou bývají v odpoledních hodinách, takže skutečně toto je velice potřebné. Jak jsem již říkal, je to kompletní investice řešit na klimatizaci obřadní síně, ale zároveň i větrání, protože při těch obřadech tam bývá až 100 lidí vevnitř a tito lidé samozřejmě velice rychle vydýchají ten vzduch a je potřeba vzduch vyměňovat, nejen klimatizovat. Je to řešeno komplexním moderním zařízením, veškeré to strojní zařízení je umístěno mimo tu smuteční síň v zázemí nebo venku, takže ten samotný obřad nebude rušen, tak jak to bývalo dřív, když staré větrání v podstatě během obřadu ani nemohlo být spuštěno, protože bylo tak hlučné, že by rušilo obřad. Takže ti smuteční hosté to dneska ani nepoznají, protože veškeré rozvody a průduchy jsou vedeny v podhledech, takže to zařízení bude moct pracovat i při obřadech a já si myslím, že zlepší tu atmosféru a pietu tohoto místa. Město Otrokovice se rozhodlo pokračovat v úspěšné výzvě k rozšiřování parkovacích míst. Pro ty obyvatele, kteří si na svém pozemku zřídí místo k zaparkování svého automobilu, radnice přichystala zajímavou finanční dotaci.
V roce 2014, kdy jsme zvažovali, zda Fond rozvoje bydlení budeme dále udržovat, kde jsme dávali vlastně finanční příspěvek těm, kteří nutně potřebovali nějaké opravy, protože tento fond byl založen zhruba asi před 20 lety, 15, a souviselo to samozřejmě se škodami, které vznikly v souvislosti s povodněmi. Tak ten zájem opadal, až byl téměř nulový, takže jsme vlastně zrušili tady tento fond a přemýšleli jsme, zda nenajdeme nějakou cestu k tomu, abychom řešili nyní ty aktuální problémy, které město má, a to je nedostatek parkovacích míst. Proto jsme se rozhodli, že budeme chtít nějaký produkt, který bude umět jak pomoci řešit tady tento problém. Dá se říci, že to docela dlouho trvalo, než jsme našli cestu, jak ten produkt nastavit tak, aby ho nemohl nikdo zneužívat. A samozřejmě, aby to také řešilo problém parkování tam, kde ta možnost je. A proto jsme se rozhodli, že nastavíme pravidla tak, že budou budovat parkovací místa občané, kteří mají pocit, že prostě potřebují mít své parkovací místo, kde jim nikdo stát nebude, a proto jsme navrhli, aby pravidla byla nastavena tak, že budou občané si moci vybudovat parkovací stání sami na svém pozemku, u svého domu a nebo u své firmy, a budou tak vlastně mít jakousi jistotu, že jim nikdo prostě nebude zabírat tady toto místo. Aby občané měli pocit, že se dá do toho jít, že to je docela výhodné, tak jsme to podpořili částku 10 000 korun, protože to docela dlouho trvalo, než se nám podařilo formulovat pravidla z důvodu, které jsem už uvedl, tak přestože jsme o tomto začali hovořit už v roce 2014, tak teprve v tomto roce, zhruba v polovině roku, jsme tento produkt nabídli občanům, a dá se říci, že i když je to docela složité, jak si dosáhnout na tyto peníze, tak je to nastaveno tak, že pokud ten dotyčný opravdu nutně potřebuje to parkovací místo, tak v uvozovkách přetrpí požadavky, které město jaksi nastavuje. No a vzhledem k tomu, že vlastně to trvalo zhruba ani ne půl roku, tak se vytvořilo 13 nových parkovacích míst u 8 žadatelů. A je to, jak pro toho občana je to výhodné, tak je to výhodné i pro město, protože při ceně zhruba 30 000 korun, když město dělá tedy parkovací místa nová, tak nás to stálo v podstatě jenom 130 000. Takže je to výhodné jak pro občany, tak také pro město. S touto zprávou se s vámi loučím a těším se na viděnou zase příště.